Dnes si budeme povídat s odborníkem ze sortimentu Elektro z Hornbachu, panem Lukášem Váverou. Dobrý den. Dobrý den. A budeme si povídat o tom, zda je vhodné a jakým způsobem nalezneme pro naše elektrorozvody, pro naši stavbu vhodného elektrikáře. Pane Vávro, je opravdu nutné vzít si k tomu odborníka? Kromě výměny běžné žárovky, kterou snad zvládne každý, je potřeba... Já. Věřím, že ano. Šroubovat. By bylo určitě vhodné, nebo je potřeba pozvat si odborníka na výměnu třeba vypínače nebo zásuvky. Mm-hmm. To už je trošku odbornější postup, takže i z důvodu naší bezpečnosti nebo bezpečnosti při montáži, bezpečnosti našich blízkých při používání toho zařízení, je určitě vhodné, aby tu montáž provedl odborník. No a to mi řekněte, jak já ho poznám, toho dobrého, kvalitního elektrikáře. Asi to není úplně jednoduché. Nebylo by asi špatné udělat si malý průzkum, kolik elektrikářů se nachází v našem okolí, poptat se známých, použít třeba internet pro vyhledávání toho odborníka. Vy tady v Hornbachu byste nám mohli někoho třeba doporučit? Hornbach nabízí spíš hotové výrobky, ty produkty, ale ne montáž elektroinstalace. Tam bych se asi opravdu obrátil spíš na nějaký ty známý nebo ten internet. A jak takového správného elektrikáře poznám? Každý elektrikář musí projít náročnou zkouškou, na kterou dostane certifikát, musí mít živnostenský list, tím se vám prokáže. To v podstatě znamená záruku toho, že ten člověk rozumí své práci a dokáže tu instalaci udělat bezpečně a správně. Kvalifikovaný elektrikář má papír, já jako laik sice nepoznám, jestli tu práci dělá dobře, ale jaké jsou třeba trendy poslední v rozvodech, v elektroinstalaci jako takové? Tak v poslední době jednoznačně automatizace domácností. To nejběžnější je čidlový spínání třeba osvětlení. Hodně lidí v poslední době používá tuhleto možnost místo vypínačů používat pohybové senzory. Ten elektrikář by se měl v tomhletom celkem dobře orientovat a navrhovat sám nějaký nový postupy, které by vám mohly pomoct v vaší domácnosti. Takže v podstatě takhle bych toho dobrého elektrikáře poznala, že zná ty poslední trendy. Přesně tak. Tak fajn, takže já vám děkuji moc za rozhovor. Není za co, děkuji vám.